Ahoj všichni, vítejte v dnešního videa a dnešní video bude po, nechci říkat další době, ale každopádně myslím, že jsem natočila hol něco kolem měsíce, minimálně měsíc určitě a mě se tu nahromadilo strašně moc věcí, už ani nevím pořádně co, takže tady mám tak nějak věci za poslední dobu, navíc já jsem teď vlastně byla v Itálii a v Rakousku, tam jsem zase strašně moc toho nakoupila, každopádně mám tady i věci, co jsem koupila tady v Čechách. Ale hlavně ty věci, co jsem třeba koupila takhle jinde, takže nebudu to dál zdržovat a jdeme rovnou na video. Tak úplně první věc, kterou tady mám, tak je z New Yorku a je to vlastně takovýhle krajkovaný černý župánek. Já jsem něco takového už další dobu chtěla, jenže vždycky jsem potom v New Yorku pokukovala, to vím, a vždycky to měly hrozně drahý nebo kolem 500 a nechce se vám dát úplně 500 za tohle. Každopádně já jsem tam pak byla úplně náhodou a zjistila jsem, že to mají ve slevě. Teď nevím, kolik to stálo, ale myslím, že 200 nebo nějak takhle. Já se to popravdě už nepamatuju, protože jsem to kupovala třeba před měsícem, takže už úplně nevím přesný ceny, ale vím, že to bylo tak nějak takhle. Je to v pase na zavazování a je to teda třeba na spodní prádlo nebo jen tak prostě večer, když jsem doma a nechci klasický šupan, tak si přes sebe přehodím tohle a hrozně se mi takovýhle věci líbí. Dále tady mám svetr, který jsem kupovala teda v Liberci. Vypadá takhle, je hořčicový, je takový trošku oversize a je z opravdu příjemného materiálu. Vůbec nekouše, je to taková ta jemná vlna. Kupovali jsme ho s Frančeskem spolu a kupovali jsme ho v H&M-ku v Liberci ve Foru. A pamatuju si, že myslím, že tam byla cenovka, že stojí 300 nebo 400, nakonec jsem úplně za něj platila 500. Ale jako jsem ho chtěla, tak jsem to i tak dala, je to vlastně roláček. Mega se mi líbí ta barva, já bych si třeba před rokem takovouhle barvu vůbec nekoupila. Pak jsem si koupila vlastně i šálu v téhle samé barvě a nevím, začalo se mi to líbit. Já celkově jsem, ne že změnila styl, ale začaly se mi prostě líbit věci, které třeba ještě před rokem by se mi nelíbily. Co já miluju, a jestli mě sledujete, tak víte, že to nosím fakt denně. A hlavně teď v zimě, tak jsou trička s dlouhým rukávem. Já mám hrozně moc ráda trička s dlouhým rukávem. První je takhle béžový. A takový obyčejný prostě béžový, to je teda z New Yorku a stálo taky asi 100-120 korun. A já jsem měla hodně černých těch triček s dlouhým rukávem a chtěla jsem i nějaký bílý, takže jsem si koupila v téhle vejlo tyhle ty bílý. A co se mi na nich hrozně líbí, já mám teda dvě, protože oni tam měli 1+1 na tyhle ty trička zrovna. Měli ho i v černý barvě, i v takový tý starorůžový a možná ještě v nějaký. Tak co se mi na tom tričku mega líbí, tak je právě ten výstřih, že je takovej vlastně do Včka, můžeme říct. A je to teda 100% bavlna, je z mega příjemného materiálu. Docela dost věcí jsem nakoupila v Reserved, protože musím říct, že teď, když tam byly slavy, tak tam měly mega moc věcí a dalo se tam toho strašně moc prostě ulovit. Takže další věci, to tam mi koupil Francesco, když jsme tam byli asi měsíc dozadu. A jsou to vlastně takovýhle dlouhý šaty na tělo, s tím, že v pase mají takhle pásek a takový roláček prostě. Hrozně se mi to líbí a připomíná mi to trošku něco, co jsem viděla na Kylie Jenner. Ty stály kolem taky stovky, 150 korun, 200 maximálně, už si nepamatuju přesně, ale více jak 200 nestále a ty jsou právě z těch slev v Reserved. Úplně nevím, jestli, jo, teď myslím, když jsem tam byla, takže měli jedny poslední. Protože ještě něco málo z těch slev tam mají, ale jinak už asi úplně je naseženete. Ale když budete mít štěstí, tak možná jo. Pak co mám ještě ze slev z Reserved, tak ještě tady mám. No, já jsem vlastně koupila ještě něco, ale teď mi došlo, že to tady nemám, nebo respektive mám to tamhle ve skříně, ale ukážu vám to v jiném videu, protože toho mám i tak už strašně moc. Další věcí, co tady mám z Reserved ještě, tak je tahle ta košile. Na první pohled by mě třeba úplně nezaujala, ale já jsem si to koupila v kombinaci s koženou sukní, ke který to vypadá fakt strašně hezky. Je vlastně černá, jsou tam takovýhle hnědo-béžový kitky nebo co na tom je a vypadá to fakt opravdu elegantně, taky to stálo kolem stovky, prostě úplně zapakatel. Pak tu mám černou, obyčejnou, dlouhou sukni, kterou jsem koupila předevčírem v Mojitu za 200 korun, původně stála, tady je 550, ale ještě to je přelepený, takže byla ještě dražší, no mohla stát třeba tak 800,
a já jsem ji koupila za 200. Je to obyčejná takhle dlouhá vlastně černá sukně s takovýhlema knoflíkama dole a hrozně se mi líbí. Pak tu mám věc, kterou jsem koupila v TK Maxu v Rakousku, respektive v Innsbrucku, a na první pohled by mě to úplně nezaujalo, ale našel to Francesco a řekl mi, že to vyzkouším, tak jsem to vyzkoušela a musím říct, že na sobě se mi to líbilo. Jsou to vlastně takovýhle šaty. Má to mega hezkou dílku a v pase to má takovýhle vlastně pásek, kterým to uvážete. A je to od značky teda Blue Vanilla, já tu značku neznám, ale nějaká značka to je. Na léto to vypadá mega hezky a musím říct, že na mě se mi to teda líbilo, takže stálo mě to jenom 10 €, takže za 10 € to vlastně koupil Francesco, takže to jsem nekupovala já, to mi koupil on. Pak tady mám dvě věci z Shein, respektive přišly mi tři, ale ty kalhoty mi vůbec nesedly, takže vám je tady ani ukazovat nebudu. Každopádně z Shein tady mám jednu věc, ze který jsem úplně nadšená, a pak z druhý, který jsem trošku zklamaná, protože jsem neodhadla velikost. Líbila se mi tato podprsenka na léto, s tím, že by to vypadalo strašně hezky k bílým volným kalhotům a takovou jsem úplně měla představu outfitu, ale ty kalhoty byly z příšerného materiálu a vůbec mi nesedly. A ta podprsenka je mi větší, protože já prostě nemám žádný prsa. A hrozně mě to štve, když jde o takovýhle věci, protože mám prostě hrozný problém. A kdybych si do toho koupila vyspávky, přemýšlím, že si koupím vyspávky a pak, že mi to bude, protože fakt nevypadá to vůbec špatně, jenom mi to je prostě velký. A druhá věc, co tady mám z Shein, tak je tohleto. Na co jste se mě hrozně moc ptali na Instagramu. Psali jste mi, odkud jsou ty šaty a tohle, ono to nejsou šaty úplně. Ono je to jakoby pončo, ale já jsem se tam k tomu uvázela ještě vlastně takhle do pasu přes to pásek, aby to vypadalo ještě líp. Ale jinak to teda vypadá takhle. Je to trošku vyžvěkaný, protože je to vypraný a ještě jsem to nestihla vyžehlit. Každopádně má to teda takhle knoflíky a mně se poslední dobou hrozně líbí věci s těma knoflíkama, protože to hrozně působí jako royal, vypadá to prostě jako royal styl. Nemá to rukávy, jak jsem říkala, je to na styl ponča a budete mít na to odkaz v popisku videa, je to Shein. Pak jsem byla ještě naposled vlastně den předtím, než se zavřely všechny kvůli koronaviru, tak jsem stihla být ještě v Mojitu a tam jsem ulovila úplně poslední v Esku takové červený šaty, který jsem si fakt řekla, že by na mě mohly vypadat hezky, že by mi mohly slušet a navíc já prostě žádný takovýhle šaty na styl a už vůbec na červený nemám. Takže jsem si to šla vyzkoušet a mega se mi to líbilo, takže jsem si to hned musela koupit. Pase vlastně i takovejhle pásek, já jsem si tam teda dala, nebo budu to asi nosit s normálním páskem, protože se mi to líbí víc. A oni jsou mi trošku velký v pase, protože je to S-ko a já bych potřebovala XS-ko, ale proto když to stáhnu normální páskem, tak to vypadá líp, protože já když to moc utáhnu, tak se to nakasá vlastně vzadu a už to nevypadá tak dobře, takže s normálním páskem je to lepší. Původně to stálo 1000 a tak to bylo za 399, takže já jsem si myslela, že to bude stát 399, ale u pokladny jsem zjistila, že je na to ještě 30% sleva, takže já jsem za to platila nějakých 280 Kč. Prostě geniální. Pak tady mám teda pár věcí, které jsem si koupila v Itálii, s tím, že jsem si tam koupila i plavky, které jste se mě ptali na Instagramu hrozně moc, odkaž jsou, tak ty plavky jsou prosím vás z Kazedony. Je mám uklezený a úplně jsem si je zapomněla přinést, takže vám je ukážu někde v příštím videu. No a já jsem teda šla speciálně do té Kazedonie v Itálii si je koupit, protože já jsem je viděla den předtím v Kazedonii v Praze, ale neměla jsem vlastně peníze, měla jsem už jenom eura. Takže jsem hned v Itálii naběhla do té Kazedonie, si je nemají a měli je, takže jsem si je tam hned koupila. A když jsme tam byli, tak Francescovi se hrozně líbily silonky. A oni tam měli 2+1 zrovna na ty silonky, tak on že mi je koupí, takže první jsou teda takhle kytičkovaný, s takovými prostě růžema černý. Říkala jsem, měli tam 2+1, takže pak mi Francesco vzala ještě dvoje takovýhle kamínkovaný, černý kamínkovaný, vypadá fakt hezky a jedny teda stojí 13 € a myslím, že za ty troje všechny platil 30 € nebo kolem 30, takže jedny už mám rozbalený a jedny jsou ještě takhle zabalený, takže vám je ukazuju, dokud jsou zabalený. Pak, co jsem v Itálii ulovila a měla jsem z toho hroznou radost, tak jsou kožený rukavice. Já už jsem delší dobu scháněla nějaký kožený rukavice a
buď byly drahý, nebo nebyly podle mých představ. A my jsme šli do nějakého italského krámu, nebyla to nějaká specifická značka, byl to prostě takový italský butik. Byl to teda v Bolzánu, v tom 20 centrum, nebo jak takhle se tam jmenovalo. A tam měli tyhle ty, kožený s takovýmhle hrozně fluffy kožiškem. A původně stály 30 euro a byly zlevěný na 11 euro, takže jsem si řekla, že za 11 euro je tam prostě nenechám. A poslední věc, kterou jsem si koupila v Itálii, tak byly boty. Já jsem dlouho schánila vysoký kozačky, chtěla jsem takový ty, co má teď úplně každý, nebo co nosil teď v zimě úplně každý, protože se mi to hrozně líbí k sukni a takhle. A hrozně mě štvalo, že žádný takový nemám, že jsem žádný takový nemohla, který by mi sedli sehnat. A v Bershce jsem ulovila takovýhle. Nejsou teda z materiálu, kterýho jsem původně chtěla, jsou takový, já ani nevím, co to je za materiál. Každopádně ono to pruží. Nejsou teda ani moc vysoký, ani moc nízký, jsou takový akorát vlastně. Jsou teda z Bershky a původně tam byla cenovka 50 euro. Což jsem si říkala, no tak jako není to úplně jako nejlevnější, ale zase to není nejdražší a zase kdy takovýhle boty seženou, protože se snažím sehnat celou zimu a vůbec je nemůžu sehnat. A u pokladny jsem nakonec platila jenom nějakých 30 euro, takže ani nevím, jak je možný, že na to byla slova, ale vyšly mě na 30 euro, což je fakt skvělý. A úplně poslední věc, než se vrhneme na kosmetiku, tak tady mám věc, nebo respektive dvě věci ze spolupráce. Je to teda od značky... Takhle se to píše, absolutně nevím, jak se to čte. Oni mě teda nedávno oslovili se spoluprácí s tím, že prodávají sluneční a dioptrické brýle a ať se od nich teda dvoje vyberu. Takže já jsem si teda vybrala od nich dvoje sluneční brýle. Jedny jsem teda vzala sobě a jedny jsem vzala Frančiskovi. Oboje jsou teda v takovémhle hezkém i obalu, což je fakt skvělý. Ty brýle nejsou vůbec, nepůsobí vůbec levně, myslím, že stojí oboje kolem 40 dolarů, 30-40. A musím říct, že jsou fakt kvalitní. Sobě jsem si teda vzala takovýhle, černozlatý, s tím, že tady mají vlastně to jejich logo a i na nožičce. Takhle teda vypadají, mega se mi líbí, mám z nich fakt velkou radost. Já jsem člověk, který v létě nosí furt sluneční brýle a mám jich několik, miluju je. A brýle, které jsem vzala Frančiskovi, tak jsou vlastně hodně podobný těm Ray-Banům, který mám, protože já jsem mu je teď počala, řekla jsem mu, že mu hrozně slušej a že mu nějaký takový koupím. Takže jsem mu teda vzala takovýhle. A zase jsou do zlata, jsou fakt podobný těm Ray-Banům. A tady na nožičce mají vlastně zase to logo. Takže takhle parek. Takže já bych moc chtěla poděkovat a já vám dám odkaz na ty brýle do popisku videa, pokud byste... No a teď už se vrhneme na kosmetiku, který tady taky nemám zrovna málo, respektive nakoupila jsem víc dekorativní kosmetiky, ale to jsou většinou věci, které jste už u mě třeba viděli, které si kupuju furt dokola, takže vám tady ukážu spíš takové jako novinky. Mám tady BB cream od NYXu, který jsem si koupila teda v Rakousku, protože poslední dobou mám dobrou pleť a úplně nepotřebuju make-up, ale korektor je zase málo, takže jsem si chtěla koupit BB cream. A šla jsem teda do Müller, a to je vlastně německá drogérie, respektive moje nejoblíbenější drogérie v celém Rakousku a Německu. A sehnala jsem tam tuto od NYXu. Je to teda v odstínu True Beige Puff. Je to teda 8-hodinová a stála mě 9 euro. Takže od NYXu BB cream za 9 euro. Myslím si, že úplně skvělý. Dále tady mám svůj věsněný lesk Narty od Fenty Beauty. Já už jsem ho hrozně moc chtěla a vždycky jsem nebyla schopná si ho koupit nebo přinutit si ho koupit, protože vždycky jsem se za ty peníze radši koupila něco jiného. Každopádně je teda z Sephory. A mám tenhle ten v odstínu Fusy, I don't know. Jako je ten prostě do tmavě růžová a hrozně se mi líbí to balení. A vyšel teda kolem 400 v Sephora. Pak tady mám odlečovací ubrousky, který bych vám chtěla zmínit, protože jsou mega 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 levný. Jsou odlečovací ubrousky z Primarku. Bylo to teda trojbalení, že tady byly tři, ty jedno už mám skoro vypotřebovaný. Ale všechny ty tři dohromady stály euro 50. Mají tam strašně moc druhů, mají ještě zelený balení a fialový balení a já nevím, co prostě ještě mají. Každopádně jsou to klasické odlečovací ubrousky za euro 50, troje balení.
neberte to, miluju Primark v těch věcech, protože tyhle ty věci tam fakt sežene tam mega, mega levně. A pak tady mám 4 teda produkty na vlasy. Šampon od Herbal Essences. A nevím, jestli se to tak úplně čte, pokud ne, omlouvám se. Každopádně je to teda přírodní šampon. Je 400 ml a není vůbec drahý, což je úplně skvělý. Oni mají víc druhů a tenhle ten je teda s arganovým olejem. A hrozně hezky voní. Já jsem na něj přišla tak, že jsem na něj pokukovala už v Rakousku. A tam jsme vlastně s Frančeskem koupili ve Špáru pomerančovej teda. Nebyl to tenhle ten s arganovým olejem, ale byl to pomerančovej, byl na vodu, jako na objem. A vím, že ho tam měli za 2,50 €, což je nějakých prostě 65 korun cca. A tady ho teda seženete za 120, což taky není úplně moc, ale pořád mají prostě v Rakousku opilku hlavnější, nechápu. A zatím jsem ho vyzkoušela jenom dvakrát, ale já mám po něm ty vlasy hrozně takový jemný a hezky se rozčešou po něm, takže já mám vždycky takový problém, že se mi hlavně hned ty vlasy mastěj. Takže musím říct, že zatím mi vyhovuje, když tak vám ho dám do oblíbencům, jestli to bude takhle ideál, takže mám nám určitě ještě vědět. Pak co tu mám ještě na vlasy, tak je tenhle ten balzám od Pantene, který jsem chtěla už další dobu vyzkoušet, protože se mi hrozně líbí to balení. Měla ve slevě tenhle ten špílung, nebo jak se to řekne česky, sakra. Prostě balzám na vlasy. Měm jdou právě rozčesat úplně hned, takže to je skvělý. A myslím, že vyšel asi na 60-70 korun, takže to vůbec není drahý. Pak tu mám od Schwarzkopf. Tenhle ten spray na vlasy, který je vlastně pro blondětý vlasy. Je to chladná blond s efektem proti žlutým tónům. Je to vlastně takovej fialový spray, který si nastříkáte na vlasy a on vám vlastně z vlasů vytáhne ty žlutý tóny a udělá vám vlastně takovou chladnější blond prostě efekt. A úplně poslední věcí z kosmetiky, co tady mám, tak je tenhle ten olejček na vlasy, který jsem kupovala v Rakousku v Miller zase. A já jsem teda používala od Pantene olejček, který mi mega vyhovoval a chtěla jsem se ho i koupit z Miller, ale pak jsem za euro 50 myslím, že stál, našla tenhle ten a to už byl fakt jako týden, kdy jsem měla poslední třeba 10 euro na celý týden, protože jsem všechno utratila v té Itálii za oblečení, takže jsem se nemohla moc vyskakovat. Každopádně koupila jsem si tam tenhle ten za euro 50 a je taky skvělý. Je to Avo, je to myslím německá značka. Exem Sprühdeshaar mit Argan, takže zase s arganovým olejem. A je to vlastně na konečky. A miluji takovýhle olejíčky prostě na vlasy. A úplně poslední věc z celého tohle haulu, co tady mám, tak je nová knížka, která vyšla tenhle ten týden. A to je Cítit znovu, nebo Feel Again, od Monica Stan. Je to vlastně třetí díl té knížky od ní Začít znovu. Pokud jste viděli moje videa o knížkách, tak víte, že jsem tam tenhle ten vlastně příběh nebo tu knížku už zmiňovala. Pak vlastně ten druhý díl se jmenoval Věřit znovu. Ten byl tak skvělý, ten se mi možná líbil víc než ten první díl. A teď přišel teda na ten třetí díl. Což je vlastně o té spolubydlící Dawn, vlastně Dawn je hlavní postava z druhé knížky a její spolubydlící Sawyer, tak vlastně tato knížka je o té Sawyer a ta vlastně potká Isáka, což je kluk, který je prostě chytrej, je to takový ten typický prostě americký šprt, prostě dokážete si představit, jak vypadá typický americký šprt, motýlek, košilka prostě a takhle a ona se s ním vlastně vsadí nebo chce ho prostě proměnit s tím, že to všechno nafotí, a aby vlastně on zbalil nějakou holku prostě na rande, že ona ho prostě, ona mu vylepší vzhled nebo chce ho prostě změnit a tím, jak ho ona bude měnit, tak se do něj zamiluje. A vlastně o tom je ta knížka. Já jsem teprve na nějaký z té stránce, takže úplně vám to ještě nemůžu rozebírat. Ale zatím mě ta knížka baví a zatím mě bavily fakt všechny knížky od téhle autorky. Takhle vypadají ty dvě předchozí vlastně. Takže pokud jste četli ty dvě předchozí, tak rozhodně doporučuju. Tak jo, tohle bude z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!